Já si myslím, že se mám hezky, že je to, co jsem vždycky asi chtěla. Já myslím, že to je nejvíc. Já jsem právě otěhotněla, když jsem končila školu vejšku a už jsem jako nestihla začít s tou prací jako všichni a už jsem prostě nastoupila do tohohle rychlíku. Já jsem studovala fakultu umění a designu v Plzni, keramiku, porcelán a právě, že můj sen vždycky bylo mít jako svůj e-shop, začít jakoby se svým ateliérem, tak svůj ateliér jakoby mám. Už i tam může být se mnou malej, takže je to hrozně fajn. Jo. Takže to jde to skloubit. Máte nějaké pochybnosti třeba o tom, jestli to, jako to načasování bylo tak, jak mělo být? To si myslím, že načasování určitě mě tak jako je v pořádku, protože i vůči mým třeba rodičům, že má jako fajn aktivní babičku s dědou, což pro mě bylo hodně důležitý. Asi teď, kdybych ho neměla, tak asi bych měla už založený e-shop a to, anebo bych byla bůh ví kde, no.